Čau lidi, dneska si tady ukážeme, jak si změnit tadyto logo, tady teďka mám YouTube a jak si to změnit na obrázek nějaký, takže půjdete tady na Google Chrome, nebo tady prostě na Google půjdete to, tady je jenom to, ten kdo má počítač, jo, takže ten kdo má počítač, tak tady máte třeba, tady Wolfix, si vyhledáte, tak. No, ty máte ty obrázky, jo. Tak, tady takhle máte. Nebo něco jiného, protože to tam není úplně přesný. Takže YouTube třeba, no, tak tady, nebo ne, spíš. Tak, tady máte tak, tady, uložit obrázek jako stažené soubory. Tady uložit. Jestli si to nějak uložíte, zakřížkujete, dáte pravý tlačítko, dáte tady dole přizpůsobit, tak, tady procházet a tady máte YouTube, jo, od obrázek, no a koukejte, máte tady jiný, no, trošku to je seklý, ale jo, máte tady jiný obrázek, jo. A já si rovnou změním zpátky, jo. Takže tady ten fakt mít nechci, protože to je úplně nepovedený takhle. Tak. Dobrý, tady mám to takhle zpátky. No a tady to byla rada, jak si změnit tapetu tady na tom. Takže třeba chci vyhledat ten, kde je fanoušek Minecraftu, tak si vyhledejte Minecraft. Pak kliknete pravý tlačítko na něm, dejte uložit jako. No, tam, pak vyjeďte z toho úplně, přizpůsobit, ty procházet, ty někde budete mít to Minecraft logo a pak ho budete mít takhle tady. No, tak jak si vám tyto videjko pomohlo, můžete jí dát like, odběr, zvoneček, ať se už blížíme k těm 1000 odběratelům, fakt se už blížíme ty hranic 1000 odběratelů, tak prosím dejte like a odběr, fakt. Tak zatím, čau.